erst einmal herzlichen Dank für die Einladung und großen Dank an die Möglichkeit, dass ich in Deutsch sprechen darf und alles übersetzt wird. Nejdříve velmi děkuji za pozvání a děkuji také velice za tu možnost, že tady mohu hovořit německy a že budu překládána. Ich darf Ihnen heute einen Einblick auf unser Konzept in Österreich geben, wie wir Berufsorientierung und Bildungsberatung verstehen und das seit 2009. Chtěla bych vám dnes nabídnout pohled na náš koncept, co my rozumíme pod profesním vzděláváním, co rozumíme pod kariérním poradenstvím a co tedy v tomto děláme od roku 2009. Berufsentscheidung, Berufswahl ist eine Entscheidung und kein Zufall. Und das ist das, was das gesamte Konzept trägt. Berufswahl ist eine Entscheidung und kein Zufall. Profesní rozhodnutí, rozhodnutí o svém povolání, to je volba, to není náhoda, je to rozhodnutí. A to je to, co dělá z nás většina. Mein Name ist Margit Bichler, ich bin an der Pädagogischen Hochschule in Niederösterreich Lehrende, Dozentin, Leiterin vieler Hochschullehrgänge, die sich alle mit der Berufsorientierung beschäftigen. Jmenuji se Margit Bichler, působím na Pedagogické vysoké škole jako docentka a pracuji, vedu spoustu pedagogů právě v oblasti kariérního poradenství. Ich bin Schüler- und Bildungsberaterin, ich bin Berufsorientierungskoordinatorin, also alles, was das Bereich der Berufsorientierung und Bildungsberatung angeht, kann ich abdecken. Jsem profesní poradkyní, jsem kariérní poradkyní, čili dělám všechno, co se týče poradenství a vedení v oblasti kariéry a volby povolání. Ich forsche im Bereich der Berufsorientierung und Berufswahlentscheidung. Ich arbeite auch zusätzlich für das Ministerium in Österreich, für das Bildungsministerium und bin in diesem Rahmen auch für viele Veranstaltungen und Konferenzen eingeladen. Spolupracuji také v oblasti výzkumu, co se týče profesního poradenství a kariérního poradenství. Pracuji také pro ministerstvo, pro spolkové ministerstvo, takže účastním se také a jsem zvaná také na hodně takovýchto akcí a konferencí, kde přednáším. Mein Ursprungsberuf ist Mittelschullehrerin. Ich bin dann an die Hochschule gewechselt, habe dort begonnen zu forschen, habe gemeinsam mit dem Bildungsministerium einige Projekte ausgearbeitet und habe dadurch eine Expertise in der Berufsbildung und Berufswahlforschung entwickelt. Původním povoláním jsem učitelkou na střední škole, poté jsem přišla vyučovat na vysokou školu a začala jsem spolupracovat i s ministerstvem vzdělávání, kdy jsem se právě zabývala oblastí výzkumu, v oblasti kariéry a volby povolání, profesí a vypracovala jsem, na to vypracovávám i expertízy tady v této oblasti, čili to je teď moje hlavní pole. Warum erzähle ich Ihnen das? Das Wesentlichste ist, all das, was meine gesamte berufliche Karriere mit sich bringt, ist nur ein Tropfen auf dem heißen Stein, weil als Mutter von 5 Kindern habe ich die größte Expertise aufgebaut. Proč vám to všechno vykládám? Protože to, co jsem vám teď povykládala, tady všechno o tom, o profesní kariéře, o poradenství, to je jenom taková malá kapička na horkém kameni. Malá kapička vody na horkém kameni, protože jako matka 5 dětí jsem složila vlastně, nebo jsem zvládla tu nejtěžší expertízu ve svém životě. Mein jüngster Sohn feiert in 14 Tagen seinen 18. Geburtstag und auch diese letzte Bildungsberatung und Begleitung bei der Berufswahl konnte ich somit erfolgreich beenden. Můj nejmladší syn slaví za 14 dní své 18. narozeniny a tímto jsem mohla úspěšně zakončit své takové tady v tomto, v té rodině poslední profesní poradenství nebo poradenství a podporu při výběru povoláním. Aber nun zurück zu meiner beruflichen Angelegenheit. Mein jüngstes Projekt heißt 14 Plus und da begleiten wir GymnasiallehrerInnen, um sie im Bereich der Bildungs- und Berufsorientierung ihrer SchülerInnen zu stärken.
Ale teď k mým projektům. Můj tady poslední projekt je projekt, který se nazývá 14+, a je to projekt určený pro gymnaziální učitele, kterým právě radíme, jak mají posílit kariérní dovednosti nebo jak mají pomoci svým žákům při kariérním poradenství. Bildungs- und Berufswegentscheidungen, Berufswahl sind sehr komplex, sind sehr kontextabhängig und sehr dynamisch. Das ergibt sich aus der Arbeitswelt, die ebenso flexibel und dynamisch gestaltet wird. Rozhodnutí v oblasti povolání a rozhodnutí týkající se volby povolání, to jsou velmi komplexní rozhodnutí, jsou to komplexní dynamické procesy, které jsou závislé na kontextu, kterém se odehrávají. In der Forschung findet man auch noch Beschreibungen, wie das Berufsorientierung ein lebenslanger Prozess ist, was so viel bedeutet, dass Berufsorientierung keine Tagesentscheidung ist, sondern mit einem langen, nachhaltigen Prozess begleitet werden muss. Ve výzkumu nacházíme také definice, jako orientace na povolání, profesní orientace je dlouhodobý proces, je to celoživotní proces, což znamená, že tedy nejedná se o proces, který by trval jenom jeden den, ale je to opravdu proces, který nás provází skrz na skrz celým životem. Aber ich habe hier nur Experten und Expertinnen vor mir sitzen, da erzähle ich Ihnen sicherlich nichts Neues. Ale protože tady přede mnou sedí experti, tak vám určitě nevykládám nic nového. Genauso wenig neu wird es sein, dass wir wissen, dass sich Arbeitswelt und Lernwelten verändern und dass wir heute in den Schulen Schüler und Schülerinnen vorbereiten müssen auf eine Arbeitswelt, von der wir noch gar nicht wissen, wie sie in 5 oder 10 Jahren aussehen wird. Stejně tak není nic nového, že pracovní svět, svět práce a svět učení se dnes mění a že dnes připravujeme nebo musíme připravovat naše studenty a žáky na práci a na svět, o kterém ještě nic nevíme, který tady bude za 5 až za 10 let. Und wir wissen auch nicht welche Technologien in 5 bis 10 Jahren verwendet werden und welche Probleme unsere Jugendlichen in 5 bis 10 Jahren irgendwann einmal lösen werden müssen. Aber wir sollten die Antworten jetzt schon in der Schule kennen. A my také nevíme, jaké technologie se budou používat za 5 až 10 let a s jakými problémy se budou muset naši studenti, naše děti a naši žáci vypořádávat, ale my je už musíme na toto připravit teď. Deswegen braucht es ein umfassendes, ganzheitliches, nachhaltiges Konzept. Das hat Österreich, das Bildungsministerium, so entschieden, wo wir Jugendliche prozesshaft und phasenorientiert in der Berufswahlentscheidung begleiten. A proto je potřeba mít takovýto jednotný a celistvý komplex a proto se ministerstvo vzdělávání u nás rozhodlo, že je potřeba vypracovat takovýto systém, který by mladé lidi doprovázel během jejich studia, připravoval tedy na tuto budoucnost. Eine Vielzahl von Aktivitäten und Maßnahmen sollen während gewisser Schulstufen den Jugendlichen begleiten und dementsprechend auch zu einer gut begründeten Berufswahlentscheidung führen. Během v jednotlivých fázích studia, etapách studií má doprovázet žáky a mladictvé soubor aktivit a soubor opatření, abychom je tak mohli připravit na volbu na jejich povolání. Dafür steht IBOP. IBOP steht für Information, Beratung und Orientierung für Bildung und Beruf. A tento systém je nazvaný IBOP, což znamená ve zkratce informace, poradenství, orientace na vzdělávání a povolání. Und ist die österreichische Übersetzung für Guidance. A je to tedy rakouský překlad Guidance. Und im günstigen Fall Lifelong Guidance, denn IBOP steht auch außerhalb oder nach der Schule für alle Menschen, jeden Alters und jeder Lebenssituation. A v ideálním případě se jedná o celoživotní poradenství, protože IBOP tady platí i potom mimo hranice školy, po ukončení školní docházky pro všechny věkové skupiny. Unter dem Begriff IBOP verstehen wir eben, dass wir alle Maßnahmen in der Schule, in der Bildungs- und Berufsorientierung ansetzen, bereits in der 7. Schulstufe, das sind die 13- bis 14-Jährigen.
A IBOP znamená, že uplatníme všechna opatření pro školní vzdělávání a potom pro během pro školní vzdělávání, pro mimoškolní vzdělávání i pro profesní orientaci. A ty začínáme uplatňovat tato opatření nebo realizovat již od 7. třídy, to je pro 13-leté, 14-leté. Das ist ein verordneter Prozess. An allen Schulen der Unterstufe muss das stattfinden und alle Schulen haben auch ein Standortkonzept, ein Maßnahmenkonzept vorzulegen. A je to proces, který se musí realizovat na všech školách, tady na tomto nižším stupni, kdy je připraven tedy koncept, který je předložen těmto školám. Welche Informationen und Beratungsangebote Sie geben wollen, wie Sie den Kontakt mit den nachschulischen Welten absichern wollen und den Schülerinnen garantieren wollen. Und der Prozess, dieser Berufsorientierungsprozess soll recht früh beginnen, damit junge Menschen sich auch in ihren Stärken orientieren können. A tento proces musí začít již brzy, aby se lidé mohli, aby školy mohly již pracovat na zkvalitnění silných stránek svých studentů. Musí předložit, jakým způsobem to chtějí udělat, jaká opatření chtějí učinit, jakým způsobem chtějí navázat kontakt i s tím mimoškolním světem. Hier haben wir das IBOP-Haus, wofür steht Information, Beratung und Orientierung. Information ist eben der Bereich, wo Wissen vermittelt wird, wo aber auch der Platz gefunden wird, dass junge Menschen Informationen über sich selbst auch sammeln. Dieser Bereich ist der wesentlichste, die Persönlichkeitsbildung, die Persönlichkeitsfindung, das Selbstkonzept aufzubauen. Gefolgt dann von Beratung, von ausgebildeten Lehrerinnen und eben die Orientierung auch im Unterricht. Tady IBOP, co to znamená IBOP, co všechno zahrnuje, takže je to informace, předávání informací, což je asi to nejdůležitější, předávání znalostí, doplňování, prohlubování znalostí, jsou to informace nejenom o všem tedy kolem mě, ale jsou to informace, musím být schopen nazbírat informace i o sebe samotném, aby se toto žáci učili, to znamená, tady je důležitý ten pojem naučit se své sebepojetí, potom následuje potom poradenství, což je tedy úkolem potom odborníků, úkolem učitelů, tato individuální podpora jednotlivých žáků a potom samozřejmě i orientace, umět se zorientovat, najít svou sebereflexi. Wo greift dieses IBOP-Konzept? IBOP greift in der 7. und 8. Schulstufe, dann in der 9. Schulstufe, das ist die Schulart, die einjährige Schulform, die polytechnische Schule und dann in den letzten beiden Klassen des Gymnasiums und einer berufsbildenden höheren Schule. Tak kde všude se tedy realizuje IBOP, tak začíná tedy, nebo tady v těchto, tady vidíme, že tedy už v té 7., 8. třídě, kdy je to tedy tam, no, základní škola u nás vlastně na úrovni základní školy, je to ta již vyšší potom škola, potom 9., 10. třída, kdy už to je gymnázium, jsou to tady ty vyšší odborné školy a střední odborné školy. Genau, in diesem Bereich, in diesen Klassen wird der Schwerpunkt gelegt von IBOP und grundsätzlich ist es aber erwünscht, dass das als Prozess durchgängig bis zur Matura begleitet wird. Tak tady v těchto stupních se již dávají základy tady tohoto systému, konceptu IBOP a důležité je, že tento koncept IBOP doprovází žáky od těchto základních, od těchto základů až po složení maturity. Die Chancen, die wir sehen im IBOP-Konzept, ist eben begründet darin, dass wir das Individuum mit seinem gesamten Unterstützungsbedarf im Mittelpunkt allen Seins betrachten. Co je důležité u toho, díváme se na člověka jako na osobnost a dáváme mu veškerou podporu podle jeho potřeb a vidíme tedy tu osobnost jednotlivého člověka, jedince ve středu tady tohoto dění jako centrum. Junge Menschen sollen auf eine dynamische Arbeitswelt vorbereitet werden, den ständigen verändernden Rahmenbedingungen mögliche Chancen durch IBOP bekommen. Musíme se dívat na mladé lidi, že připravujeme na svět, který je dynamický, kde se neustále mění rámcové podmínky, pracovní podmínky a na to je musíme připravit, aby se tady v tomto osvědčili. Im Mittelpunkt steht der Erwerb der Career Management Skills, dieser Kompetenzen, die den jungen Menschen erlauben, sich selbst in einer dynamischen Arbeitswelt bewegen zu können.
středem nebo zaměřujeme se hlavně na dovednosti, na podporu dovednosti pro řízení vlastní kariéry. Jde o to, abychom mladé lidi dokázali přimět k tomu, aby se sami dokázali rozhodnout pro svou kariéru, pro své povolání v tomto dynamickém světě. Junge Menschen sollen befähigt werden, empowered werden, damit sie selbst eine gut begründete, gut reflektierte Berufswahlentscheidung treffen können. Mladé lidi musíme podnítit k tomu, aby byli schopni sebereflexe a aby si sami dovedli zvolit povolání, které a tuto volbu dokáží taky sami pro sebe odůvodnit dobře. Dafür braucht es einen multidisziplinären Ansatz, Unterstützung von vielen Seiten, vielen außerschulischen und innerschulischen Partnern, die bei diesem Prozess begleiten. Na to je potřeba spousta multipodnětů, je na to potřeba podpory, jak tedy ze strany školy, tak ze strany i mimoškolních zařízení, a abychom je doprovázeli tyto lidi přeji při tomto procesu rozhodování. Und es braucht Personen an der Schule, die diese Koordination, diese Vielfalt an Maßnahmen und Unterstützungsangebote gut koordinieren. A je potřeba mít ve škole také koordinátory, kteří tuto spoustu podpůrných opatření budou schopni také dobře koordinovat. Grundsätzlich ist für diese Entscheidungsfindung wesentlich, dass der gesamte Lehrkörper, das ist es ein Anliegen aller, IBOP ist ein Anliegen aller Personen an der Schule. IBOP je důležitý pro všechny osoby ve škole. Je důležité, že do toho jsou zapojeni celý učitelský sbor. Es gibt ab diesem Schuljahr ein neues Lehrplan, ein neues Curriculum, wo wir das übergreifende Thema der Bildungs-, Berufs- und Lebensorientierung, um eben Jugendliche mit diesen Lebenskompetenzen auszustatten, auch viele Lehrplanbezüge haben für alle Unterrichtsfächer. Od tohoto roku existují také nové osnovy, kde právě chceme propojit tady tuto přípravu jednak pro povolání a jednak i pro orientaci v životě tady těchto studujících. A tady toto se prolíná do všech oborů a do všech směrů ve škole. Und der verordnete Prozess findet eben in über 3 Semester statt, in der 7. Schulstufe und in der 8. Schulstufe, jeweils in den Semestern, wo junge Menschen ihre Bildungswahlentscheidung treffen müssen. A tady tento proces je rozložen na 3 semestry, dalo by se říci, že jednak nachází se tedy v nejnižším stupni, ve vyšším stupni, potom i v tom sekundárním stupni vzdělávání 2, tak, aby doprovázel ty studenty vlastně během toho celého jejich studia. Und die Lehrer treten bei dieser Begleitung, bei diesem Prozess in den Hintergrund, in der Rolle der Wissensvermittler und werden mehr zum Moderator, zum Coach und zum Begleiter. A učitelé se tady v celém tomto procesu předávání informací stávají spíše takovými kouči, průvodci a poradci. Diese Prozessunterstützung findet auf mehreren Ebenen statt, um eben in Praxisorientierung, Praxisprojekten die nachschulischen Welten kennenzulernen, Betriebe kennenzulernen, Realbegegnungen zu haben in Form von Unterricht und Projekten und Erfahrungen außerhalb der Schule. Tady tento proces nebo podpora tady tohoto procesu probíhá na více úrovních. Jednak to probíhá tady přímo ve výuce, ale potom i v praxi, v praktické výuce. Jde o to, aby se studenti seznámili i s tím vnějším světem, sbírají zkušenosti i z různých projektů, sbírají zkušenosti z různých podniků. Jde o to, aby získali co nejvíce informací. Und für eine gut gelingende Koordination aller Maßnahmen gibt es an jedem Schulstandort ein standardspezifisches Umsetzungskonzept. A na každém místě, aby bylo možné tady dobře skoordinovat toto velké množství aktivit a opatření, tak je v každé škole stanoven, vypracován koncept. Realizační koncept. Hier wird ganz genau festgehalten, mit welchen Kooperationspartnern, zu welchem Zeitpunkt, mit welchen Klassen, mit welchen Schülerinnen, welche Maßnahmen und Aktivitäten gesetzt werden. A tento koncept přesně stanovuje, s jakými partnery, v jaký okamžik, s kolika žáky, v jaké množství a podobně se, jaké aktivity kdy realizují.
Hier habe ich Ihnen eine Grafik mitgenommen, die das nochmal verdeutlicht, welche Prozessebenen hier eingreifen. Und das Wesentlichste ist eben, da wo das, der Schwerpunkt drauf liegt, ist die Vermittlung dieser Career Management Skills. Tady jsem vám ještě ukázala diagram, abyste věděli, jak jsou jednotlivé, na jakých rovinách se to všechno odehrává a jak jsou tyto roviny propojené. A zase to nejdůležitější jádrem tady toho všeho je předat dovednosti pro řízení vlastní kariéry. Aufgrund der Zeit gehe ich auf diese Grafik jetzt nicht mehr näher ein. Nebudu se tím podrobněji zabývat z časových důvodů. Nochmal zusammenfassend, das primäre Ziel ist eben dieser Erwerb der Lebenskompetenzen, die sich auf drei Säulen begründet, auf Selbstmanagement, Lernen und Arbeit erkunden und eben diese Laufbahngestaltung über die Schule hinaus, diese Kompetenzen zu erwerben, um die Laufbahngestaltung über die Schule hinaus ja, zu bekräftigen und zu können. Ještě jednou tady zopakuji, tedy hlavní cíl tady toho konceptu je podpora a rozvoj tady těchto dovedností pro řízení vlastní kariéry, které se nacházejí tady ve třech rovinách. Jednak je to schopnost sebeřízení, je to schopnost učení a poznávání práce, rozhodování se pro práci a jednak je to schopnost také řízení vlastní kariéry. A toto doprovází žáky, tento koncept doprovází žáky během celého života, jedná se i o proces mimo školu. Das Grundlegende ist, wir sollten es schaffen, Jugendliche, junge Menschen betroffen zu machen und sie in die Selbst- und Eigenverantwortung zu bringen. Důležité je, abychom dokázali, aby žáci toto přijali za své a aby se cítili i odpovědní, aby chtěli převzít odpovědnost za své rozhodnutí. Die Laufbahngestaltungskompetenzen sind hier nochmal angeführt. Es geht eben um diese Informationen über sich selbst zu sammeln, dann Bildungswege, Berufswege zu analysieren und herauszufinden, ob sie mit einem selbst auch zusammenpassen und dann eine reflektierte Entscheidung zu treffen, um eben auch in lebensbegleitende Veränderungen positiv zu bewältigen. Tak tady ještě jednou shrnutí tady těchto kompetencí, dovedností, jde o to, aby mladí lidé pochopili, že musí si sami najít informace, jednak je pro ně důležité vědět informace sami o sobě, musí sami si najít informace, zajímat se o informace týkající se vzdělání, povolání, týkající se možnosti zaměstnání různých těchto cest, aby byli schopni tyto informace sami také zanalyzovat, sami shrnout a aby na základě toho učinili správně na rozhodnutí, aby byli schopni i přijímat potom odpovědnost a vyrovnat se i se změnami během svého života. Ich gehe jetzt drüber über diese Folie. Hier noch ein Organigramm, wo Sie sehen, dass die BO-Koordination die wesentlichste Säule in diesem IBOP-Konzept darstellt. Tady ještě jednou organigram, abyste věděli, že tady tato profesní orientace a koordinace je tím nejdůležitějším pilířem v celém konceptu. Allen darüber steht natürlich die Schulleitung. Die Letztverantwortung liegt immer bei der Schulleitung, bei dem gesamten Prozess. A nad tím vším je vedení školy, protože veškerá ta odpovědnost potom vždycky končí na vedení školy. Je to odpovědnost za celý ten proces. Sie sehen, dass diesem IBOP-Konzept ganz viele inner- und außerschulische Partner beteiligt sind. Und Sie sehen auch hier rechts oben, Eltern sind ganz, ganz wichtig und die müssen wir auch in dieses IBOP-Konzept mit hineinnehmen. Vidíte, že tady tento IBOP zahrnuje jak školní, tak mimoškolní partnery, je to spousta partnerů a vidíte, kdo všechno je tady vpravo, vidíte, kdo všechno je do toho zahrnutý a kdo všechno se účastní tady tohoto konceptu. Und die werden beim Maßnahmenkonzept auch ganz stark berücksichtigt. A ti všichni jsou taky tady v tomto konceptu opatření s ohledněním. Wie kann das bewerkstelligt werden? Es wird in Österreich für diese Spezialfunktionen, für diese Prozessgestaltung, werden eigens Lehrer an den Schulen ausgebildet dafür. Jak je to možné zvládnout? Jak je možné, že my v Rakousku chceme mít tady to pro tento proces, pro tento specifický proces vzdělané učitele na školách, kteří budou tady přímo do tohoto zaškolení? Es gibt auf der einen Seite eine Berufsorientierungslehrer. Na jedné straně jsou to učitelé, kteří právě se zabývají touto orientací na povolání. Es gibt den Schüler- und Bildungsberater an den Schulen. Potom na školách bude poradce
poradce pro povolání, pro školní poradce, pro školy. Und es gibt den Berufsorientierungskoordinator, der sämtliche Maßnahmen koordiniert und auch die Vernetzungspartner und Kooperationspartner heranschafft sozusagen. A potom bude koordinátor s orientací tedy na povolání, který bude všechna ta opatření koordinovat a bude všechny tady ty partnery a všechny ty složky také koordinovat a spojovat. Und an jeder Schule gibt es einen Berufskoordinator, an jeder Schule gibt es einen Schülerbildungsberater und an jeder Schule gibt es bestenfalls auch ausgebildete Berufsorientierungslehrer. A na každé škole bude nebo je takovýto koordinátor v oblasti profesní orientace, na každé škole je takovýto poradce pro žáky a pro vzdělávání a na každé škole bude i takovýto učitel se zaměřením na profesní orientaci. Das ist verpflichtend. To je povinnost povinné. Um eben die Berufsorientierung auch als Lebensorientierung zu sehen, worum geht es grundsätzlich nochmal zusammenfassend? Es geht um das Entdecken und das Stärken von Talenten. Es geht um eine schulische, außerschulische, innerschulische, fachliche Vernetzung. Es geht um die Verringerung der Bildungsbenachteiligung und eben uns mit allen Kooperationspartnern gut zu vernetzen, die junge Menschen für ihre Berufswahlentscheidung brauchen. O co všechno, co to je profesní orientace? Profesní orientace je to orientace po celý život, je to životní orientace. Jedná se tady především o posilování talentů, jedná se o propojování odborných aktérů školních i mimoškolních aktérů. Jedná se tady o snížení znevýhodnění, která se mohou vyskytovat ve vzdělání. A jedná se také o propojení všech složek, všech prací, všech podniků, všech tady těchto účastníků. Darüber gehe ich jetzt weg. Ich bekomme schon immer das Zeichen, dass die Zeit immer knapper wird. Eigentlich sollten wir ja doppelte Redezeit bekommen, ne? Wir müssen ja alles doppelt sagen. No, musíme všechno říct dvakrát, takže Nady už právě mě naznačují, že už čas ubíhá, tak to budu přeskakovat. Ich fasse noch mal zusammen. Was macht dieses IBOP-Konzept? Berufsorientierung ist ganzheitlich. Zhrnu dohromady ještě, co znamená tento IBOP-Konzept. Znamená, že profesní orientace je celistvá. Berufsorientierung soll und ist ein Anliegen aller in der Schule tätigen Personen. Je to přání všech osob, které pracují ve škole. Berufsorientierung braucht qualifizierte Lehrpersonen am Schulstandort. Pro tady tuto profesní orientaci je potřeba mít kvalifikované učitele na všech školách. Und Berufsorientierung ist eine Daueraufgabe und geht über das Schulleben hinaus. A profesní orientace je trvalým úkolem, který potom přichází nad rámec školy. Damit bedanke ich mich. Ich habe hier noch Unterstützungsmaterialien, wie das Bildungsministerium alle Lehrer und Lehrerinnen an den Schulen unterstützt, um dieses IBOP-Konzept gut umsetzen zu können. Tak děkuji vám tímto za pozornost. Mám tady ještě i materiály od Ministerstva vzdělávání, které tyto materiály připravuje pro učitele na školách a podporuje je tímto, aby mohli realizovat tento koncept ve školách. Wenn Sie die Präsentation bekommen, können Sie hier draufklicken. Die künstliche Intelligenz unterstützt uns schon sehr. Sie können alles auf Tschechisch übersetzen. Ich habe es erprobt. Tak pokud máte zájem, tady jsou, můžete si prezentaci stáhnout, jsou tady odkazy a umělá inteligence již nás velmi podporuje, takže si všechny materiály můžete nechat přeložit umělou inteligencí do češtiny. Ganz genau. Empfehlen tue ich Ihnen auch dieses IBOP-Portal, da finden Sie ganz viele Informationen, wie IBOP in Österreich verstanden wird. Auch das kann man mit Google Chrome wunderbar in alle Sprachen übersetzen. A tady potom ještě doporučuji také IBOP portál, kde jsou všechny informace o tom, jakým způsobem tedy se tento koncept realizuje v Rakousku a i zde si to můžete překladačem nechat přeložit do všech jazyků. Genau. Ich habe Ihnen noch weitere Seiten mitgenommen, die Seite des Ministeriums ibop.at 18+ für die Oberstufe und ich habe Ihnen Fragen und Diskussionen, lade ich Sie sehr, sehr herzlich ein, am Nachmittag in meinem Workshop zu kommen. Da können wir dann nochmal ganz genau hinschauen, wie das Persönlichkeitsbildungskonzept im Bereich von IBOP funktioniert. Také tady ještě potom byly odkazy na stránky ministerstva, potom na stránky, které jsou vhodné pro vyšší stupeň škol a tímto vás zvu ještě na odpolední workshop, kde můžeme ještě dopodrobna se zabývat všemi těmito otázkami a věcmi týkající se konceptu IBOP. Vielen Dank Ihnen und ganz, ganz großen Dank für die Übersetzung. Vielen, vielen Dank. Děkuji.